Bohužel, nevadí. Z produkce nám řekli, že modelka nedorazí, takže budeme muset poprosit někoho jiného. Poprosím Markuse. Půvabného asistenta. Markus. Naše půvabná asistentka Markus. Půvabný asistent. Ahoj, čau, pojďme se tam nějak uklidněte. A jde tam, uklidně se tam do strany. Co se tam? Ano. Čau. Ahoj, Markuse. Jste napjatý? Takže ticho, úplný ticho. Takže, pozor, první. My řekneme 3, 2, 1, pak řekneme to jméno. A vy takže první hip-hop competition number 1 dneska máme. Postupuje do dalšího kola. Do dalšího kola. Počtem 80 hlasů. 80 hlasů, bylo to hodně těsný, ale během těch půlhoďky se to docela hodně vyrovnalo. A šlo to hodně nahoru, bylo to, otočilo se to. Tak. Takže je to? 3, 2, 1, Karlí! Karlí! Doufáme, že to je.